to bylo tak strašně intenzivní, že já jsem se tak strašně těšila, až tam skočím a obejmu je všechny. Já byla úplně nejvíc šťastný člověk, co jsem za poslední dobu snad byla. Bože, my jsme se na tebe tak hrozně těšili. No nečekala jsem, že teda vypadneš tak brzy. Myslela jsem si, že tam vydržíš trošičku díl.